Levá 4, 40. Pravá 3, zúží, 40. Horizont, váže, levá 1, 70, opatrně, váže, pravá 3, zúží, drž se vpravo, levá 6, dlouhá. Pravá 2, možná, 70. Pravá 1, drž se vpravo, stop. Pravá 2, dlouhá, bacha, utáhne, skok, 30. Levá 3, 30, pravá 2, dlouhá, stop. Horizont, drž se uprostřed, 40, levá 1, dlouhá, 50. Levá 1, 200. Bacha, drž se uprostřed, horizont, váže, pravá 2, drž se vpravo, 160. Opatrně, drž se vlevo, zúží, levá 2, hodně utáhne, stop. Opatrně, horizont, pravá 2, utáhne, drž se vlevo, 300. Horizont, drž se vpravo, 80, levá 2, váže, pravá 1, 60, levá 1, dlouhá, pravá 1, dlouhá, 70. Horizont, drž se vlevo, pravá 1, zúží, levá 3, neřeš, pravá 1, 70, horizont, váže, levá 1, 350, drž se vlevo. Pravá 1, dlouhá, stop. Pravá 3, neřeš, 30. Horizont, drž se vlevo, 200. Levá 1, 70. Pravá 2, váže, levá 3, neřeš, zúží, utáhne, skok. Levá 2, neřeš, 200. Ale no tak.